Čau, vás lidičky, běž s tím trikem pryč, brácha, neser. Já jsem Artax a chtěl bych vás pozdravit u prvního videa mýho roku 2016. Je to novoroční video natáčený prvního? Je dneska prvního? Je dneska prvního, že jo? Pokud není o po půlnoci, tak jo. Počkej, kolik je? Takže jo, ještě není po půlnoci, ještě je to 14 minut, takže ještě furt je prvního. Cože? Ano, za čtvrt hodiny je půlnoc. No, ta nemůže mluvit, no, jí zaber. Ať ukáže ruce. Ukáž ruce, Kami. No. Má svázaný ruce, protože byla moc zlobivá, chtěla nás tady srát u natáčení. A tady má drahá polovička. Tímhle s tím bychom vás pozdravili strašně rádi všichni, naše banda, parta do nového roku. Chtěli bychom vám popřát hodně štěstí, hodně zdraví, hodně peněz, hodně sexu, málo chlastu. Ne, počkat, blbnu. Hodně sexu, hodně chlastu, že jo? Málo sexu při chlastu. Málo sexu při chlastu, přesně tak, protože z toho bývají většinou děti a to je problém. Brácha, vole, strč si tu nohu do hajzlu. A co dál, já nevím. Ohledně té soutěže, jak jste už možná viděli to video, tak informace všechno máte tam. Nech to s tou nožičkou, bráška. Já nevím, co jsem to teďka chtěl říct, kvůli to by mi to vypadlo, mě rozptiluješ. Vidíš to? Vymazlíš to, nožičku a... To je, no, jen to natoč, jak mi mazlíš nožičku. Nenatočím. No a já nevím, to by bylo asi všechno. Mějte se skvěle, těšte se na další videa ode mě. Budou víc fantazy, víc magoristický a rozhodně se můžete těšit na mnohem větší výbuchy vztéku.